Hello there, tady Hrysi Lord, zdravím ruce, se to vítám u dalšího dílu Minecraftu, jsme přesně tam, jsme z Ironu, co jsem našel v minulém díle. Jsem si vytvořil zde už nástroje, nechám vypěkat nějaký dřevo na uhlí. Jsem teďka byl na dřevě, tady jsem zkosil jeden stromeček. V dnešním díle, co panu, je, proskoumá tady oblast, kde jsme. Za prvý dám si tady mapot, domů. Navíc, když budeme v nebezpečí, můžeme se zde portnout, protože je tady journey map. Že dáte ječko, dáte sem a dáte teleport. Tak. Maje funguje. Takže se tady vydám do oblasti, protože tamhle. Když se tady podíváme, tak je tady nějaký zajímavý pruh, kam bych se rád podíval. Tam se jdeme podívat rovnou. Začínám nám hrát hudba, to je super. Já bych tady v blízké oblasti našel nějakou vesnici, ale akorát vidím mopy barák od Černince. Bacha najdeva ty potvory. A hady. Au, co říkám? Jedl jsem bahno. Jo, tady barák Černince, na to pozdě. Ale doutníky. Jinak budou zpracovatelný. Tady je wow! Slyšel jsem vášku. Okay. No nekecej! Já říkal, že to byl dobrý nápad sem jít. Máme další železo. To je úžasný. Uhlí. Hodně uhlí. Železo. Na mapě se mi zobrazuje hodně nepřátelských kontaktů. Já jsem si neudělal meč, protože v 1.12 já meče nepoužívám. Já jako mílý zbraně používám sekerky. Slyšel jsem skeleton boje. Tady vidíte, proč já používám ty sekerky, protože oni dávají za 9. Oproti meči, který dává třeba tak za 6. Jo, tady lítají vašky. Tamhle je lavový jezírko. Já mám skin oblasti. Dneska na oblasti tam zobrazit takhle. Aha. Jsme daleko od toho od baráku. Takových 300 metrů. Hele, očák. Ne, to je lev. To je les? Jo, lion. A jo, ten malý lev? Nebo lvice? Houba. Vytvořím lodičku a se portnu zpátky domů. A vytvoříme si lodičku. Vytvoříme to mohli to rostou kytky. Vytvoříme si lodičku. Tak. Dáme vypěkat iranu, protože jsme ho přitáhli jako fakt dost. Což je super.
13 kusů dalšího železa, to je excellent. Lodičtka. A propolem to tuty, tuty, tuty. Já jsem si udělal jednu totiž věc, já jsem si tady hrál chvilku ve dva, tak jsem si zvýšil rendera, aby jsem prostě si podíval, co tady vypadá. Pojďme si to snížit. Se nám bez, jak to vypadá, vypadá to, oho, super. Ještě jednu věc bych vám chtěl říct, hodně lidí mi do komentářů psal. Den, ale ne dungeon. To hovno, to není dungeon. To je staré byly město, co tady si stavuje. Kety. Tak. Ne, je to dungeon. Uložíme. Opět upozornění na kravál v pozadí, třeba teďka slyším vrtačku. Pustí. Tady možná něco budeme. Tady bude nějaký. Zvláštní místo. Možná dobrý místo, kde si udělat základnu, jak nad tím přemýšlím. Tady zrenovat, protože tady je nádherný výhled. A jsou to 4 baráky, nebo 3. A to je prostě. Zrený výtky. Oh fuck, tohle je dungeon. Tohle už je regulární dungeon. Mně se zase zapnulo to, že? Jsem kostěné kamarády, aby se portnu domů. Portnu se domů. Vyspím se. Vyspím se zpátky do dungeonu, tak. Který si pravou opravím, co jsem si udělal díry. Musel znát Stonebreaker. Berry. Páni. Tady jsou regulární katakomby. Bacha na pasičky. A právě mi došlo torče. Já se je pozbírám. Protože...
tohle nemám vůbec dobrý pocit. Já to říkal. To byl obyčejný creeper. On je tady na něj spawner totiž. Fuck. Spawner na creepery. Fuj. Hnus. A koukám, že ta vrtačka je tam trošičku slyšet to pozadí. Dobrýhle. Hele. Excellent. Medul. Super. Ty vole, tohle je vohubujisto. Jako bydlet tady není špatný nápad, ale... Ty vole, tady další. Dostat skrz vodu. Ne, to není tak ohří, tady už jsem byl a ovo ne, takhle propoje. No. Tady jsem byl, protože tady jsou torče. Tady jsem byl, protože tady je waypoint. Jakož tady z tohohle, tohle to upravit. Jo, ještě s tím, jak jsem říkal. 1, 2, 3, 3, 2, 1, který znáte z Darlandu, mě psal do shitu. Do komentářů, do včerejšího videa, že proč jsem, že ať mu pošlu ten modpack. On má jeden takový menší problém. On nemá original Minecraft, takže mu to nespustí si, protože tento modpack nenajde to na ničem jinačí. Chtěl jsem říct na našem milovaném Technic Launcheru, to možná je taky, ale já to hraju přes Twitch Game Launcher, takže máš asi trošičku smůlu. To věc číslo jedna, věc číslo dva, je tom, jestli tady teda připravili nějaký to bytováníčko. Tady udělám základní stěny. Ano, ze dřeva, judge me. Já bych řekl jednu věc, budou provizorní. Jsem se koukal teda do složky s modema dneska, v tomhle obrovském balíčku. Nachází se tady 84 modů, což je pěkný, ale hlavně nachází se tady právě mody na vylepšený dungeony. Jsem se měl radost, když jsem zjistil, protože to je přesně to, kde teďka jsme. To je ten vylepšený dungeon. Ten vylepšený dungeon tohleto, ale věc číslo dvě.
Je v tom, že je tady i stěžený, jakoby, možnostní najít různé věci, jako z klasického Minecraftu. Třeba nether portály, end portály, takovýhle věci. Což jako zvláštní, když se nad tím zamíříte. Ale do netheru se si možná dnešním díle rozhodně nepodívám, protože už to má zase 15 minut. Předchozí díl, když se... Když se podívám, tak měl nějakých 25, což už je skoro. Ne, 20, vy. Což je skoro už 3/4 videa. A teď se vás ptám, že to odpovědět opět v komentářích. Jestli budete chtít třeba hodinový speciál. Protože za těch 20 minut toho nic moc nestíhneme. Já jsem přemýšlel, že bych ty videa z Minecraftu dal na těch půl hodiny, ale potom zase bych si říkal, kde by to všechno sledoval. Ale když to udělám potom speciál hodinový, kde za tu hodinu se třeba budeme snažit dostat do netheru. To s tím, že tamhle lávové jezero půjde dobře. Vody tady máme všude dost. Protože potřebuji materiál na jistý nápad, co udělám. Jo, tak tohle je ono. Tak to je cesta, kterou si poznačím. Tohle je zbytečná cesta, tu zadělám. Tady to jsem přežil. Víte co, tady to je zbytečnost. A tahle to je dobrá, to nebude sklad. Šikovnej. Tak se pojďme domů, dosti pro věci. Železo vypečený. Uhl 14, je málo. Hele. Já tam teďka nejdu, ten jsem už byl minule. Jinak zapadá za slunce. Dabet. Can sleep on it in bed. Vám je sere. Mám mi vypadat zase železo. Mám jeho 21, což je dobrý. Vyspíme se. Jo, jinak, co jste si... Ano, podle tam na hlavě T-Rexe. Můžeme dělat emoty.
Dead Beginning. Dobrý. Jo, další věc, co si tady udělám ještě. Bude potom pořádný vchod. Tak si dělám tady. Tohle zadělám. Prdele, a prdele. Věc číslo dvě, máme tady zásoby dřeva, jak na stranu. Tady bych našel džungli a pokacal jeden obrovský strom a mám zásoby dřeva tyho na rok. A tak já tady koukám, že hromada ovcí, takže jídlo zase nemáme problém. Zase tady ta chujovina Minecraftu, a proč to dává tři dveře? Kdyby to dalo dvě, tak je to super. A vím, kam dám ty třetí. Tak jo, tohle by bylo hezké a doufám, že se vám dnešní video líbilo. Stejně tak, jako mi se líbí ty prokletý vrtačky. A my se uvidíme u další produkce.